Tohleto jsou lesy mého makového mužíčka, Ctiburka, Štuclinky a Zachumlánka, lesy, kde tábořili na schválničci, a lesy lotrů od zubaté tety. Tamhle jsou lány polnižínky Evelínky a vůbec kraj střevíců z líčí, dobrého a ještě lepšího jitra a samozřejmě i kolébka lipové aleje. Každá země je nějak hezká, ale ta moje vypadá hezky i na mapě. Moje země, jediná ze všech, vypadá jako živé stvoření, jako huculský koníček, co se vyhřívá na pastvině. Očíčko mu dělá Praha, jedno ouško je Šluknovský výběžek a druhé Frýdlanský výběžek, nosní dírku v Čumáčku mu dělá město Aš, Morava tvoří pěkné pevné hrdlo, pěknou pevnou šíji a celé Slovensko je to hezké jiskrné tělíčko. Tak se podívejte, jaké mám štěstí. Mám chalupu v kraji, kde jsem prožil nejdůležitější léta svého dětství. V Nižboru jsem chodil do školy, do Nižboru jsem chodil za novohoďskou babičkou, chodil jsem tam přes tyhle ty lesy na Žlubinci, protože jsme bydleli v údolí, které se jmenuje Výbrnice. To bylo slavné údolí, tam chodil i Karel Čapek s Dášeňkou a Iris. Mě tam choval na klíně, tu jsem byl ještě k unešení, to jsem byl malej hodnej hošíček. No a na druhou stranu přes ty delší lesy jsem chodil v Hýskovské babičce na návštěvy a na Krkavčí hory pro mléko. Každý člověk je utkán ze svého kraje a z lidí, které měl okolo sebe. Jim vděčí za to, s jak bohatým uzlíkem mateřské řeči a lidského citu se vydal do světa. Já například mám rád veselo, nejspíš po tatínkovi, ale chybí mi jeho šikovnost. Po mamince mám vůli, ale potřeboval bych mít po ní i tu neúnavnou pracovitost. Po babičce novohuďské bych potřeboval odvahu. Strýček Rudolf mě naučil jezdit na kole. A po tetě Mařce, teta vpravo, bych potřeboval mít srdce. Tohle je řezník pan Švestka ze Střevíců z Líčí, ten k tetě Mařce patří. Hýskovská babička, ta vám ještě v devadesátce sekala trávu, česala stromy, starala se o králíky, starala se o kdeco. Ta byla pro mě stělesněním trpělivosti a pohody. Víte, že jsem ji za celý život neslyšel na nás, na děti, nebo vůbec na někoho křiknout. Po ní mám tuhle tu madonku. Poslala mě pro ní na půdu za trám, když se s námi rozžehnala. No jo, to je ona, řekla babička spokojeně a celá se rozhořela vzrušením. Rozčileně jsem sfoukl zbývající saze na babičku a na její smrtelnou postel a strhl jsem papírový obal. Objevila se zasklená vyřezávaná skříňka a v ní opravdická madonka. Nejraději mám práce na zahradě. Zahrada to je příroda, kterou si jakž takž trošku můžete uhlídat. Já si do ní tahám ptactvo zdaleka široka. Do krmeníc mi stojí přes zimu. A podívejte se, co tu mám budek. Pro modřinky, pro koňadry, pro rehky, špačky. Ve všech mám brabce.
Člověk je pilný, líný nebo ledabilý a zahrada ho hodnotí důsledně podle zásluh. Jo, neměl jsi čas, to máš. Byl jsi pracovitý, to máš. Arabské přísloví říká, když je dům hotov, je čas zemřít. To by mě zajímalo, jak to dělají, že mají někdy dům hotov. Jestli tam nemusí nikde vyřezávat zábradlí. Já ho dělám rok co rok a mám ho sotva pětinu. Nebo jestli k domu nepočítají kůlny, dřevníky a přístavky. U nás se zřejmě umírá ve velkém předstihu. Já, když si představím, že se možná nedožiju ani 130 let, tak nevím, kdo mi to tu dohotoví. Jen jedno vám dělá starosti, jak to s tou chalupou bude asi vypadat dál. Jestli se ta vaše holka nezakouká do někoho, kdo nebude umět vzít lopatu do ruky. Co když se zblázní do nějakého nemehla, třeba do pianisty, který si musí šetřit ručičky, aby správně vybrnkal ty ámoly a cédury. Bože, mě netreste, jenom to, ať se nestane. Vždyť chodí po světě tolik inteligentních a jemných zedníků, instalatérů a jiných řemeslníků. Snad si někdo z nich všimne, že je holka švarná po vás a vezme si chalupu na starost. Dneska je spisovatel neustále ve styku se svými čtenáři. Jezdí na besedy do škol, do knihoven, do kulturních domů. Jezdí na besedy na prázdniny za dětmi, na besedy do rozhlasu. Tady vidíte, jak beseduju s Emilem Zátopkem. No a když má štěstí, tak taky někdy skutečně i píše. Má každý člověk svůj kříž. Někdo ho nese zjevně a u většiny lidí o něm ani nevíme. No a já bych chtěl psát tak, aby to lidem pomáhalo, když je jim těžko.